Chtěla bych dát svědectví. Pacient na vozíčku, dlouhé roky nechodící, nemocný, tak jsem ho šla uzdravit tady tou holkou. Pomodlili jsme se za něho. Stál z postele, my jsme ho chytli za ruce. Ten chlap chodil pomalu, 4 metry určitě. Sedl si na židli, promluvila jsem s ním, aby se ještě pomodlil, stali jsme a zase chodil zpátky do pokoje, aby si lehl. A byl šokou a my taky jsme byli šokou osobně. I já, i tady ta holčička. Aleluja, amen, děkuji Ježíši, děkuji Bože, že nás vedeš. Amen! Chci ti říct ještě, Marta, se chci zeptat, tam byla paní. A co, když to viděla, co ona říkala? Stála, že tohle neudělal nikdy. Že nevěřila vlastním očím. Takže prostě jako jste se modlili, jednoduše ty jsi tam byla taky a prostě pán, který nechodil, který nemohl chodit, ano. Tak jste se modlili a prostě jakoby on začal chodit. Ano. Sláva Bohu, to je fakt nádherný. Amen, amen. Amen.